Dámy a pánové, naším dalším hostem je Natálie Grossová. Natálie Grossová je moje kolegyně, herečka, na rozdíl ode mě i zpěvačka, i muzikálová herečka, že jo? Mm-hmm. Co ještě? No, jenom tohle. Tohle zhruba. My tady máme takovou ukázku, co všechno hraješ, to by teda starší herečka možná záviděla. Tak třeba, tak vždycky můžeš říct, co to je. Tak jo, tak tohle je Antoaneta. Tam mám šatičky, to je úplně úžasný, protože tam mám vlastně paruku a šatičky a hraje se mi to úplně skvěle, protože tam vlastně hraju dceru Marie Antoanety a jsem celá ozdobená. To se ti líbí. Jo. Jo. Tak to je Antoaneta, tohle. Tohle je Mídlový princ, to je vlastně teď můj nový muzikál. A to tam... je tvůj nový muzikál teď? Ano. Teda... No je to tvůj nový muzikál. No. A tohle? Tohle je Mary Poppins. To je tvůj starší vlastně... muzikál? Tak, dál. Ano. Tohle? Ano, to je teď Přízrak Londýna a to je vlastně o tom, že tam je první vražda, druhá, třetí, čtvrtá, asi ještě pátá a pak je konec, ale je to... Ne, ale je to moc krásný, opravdu. Je to krásný. Je to nářadný. Baví tě to. Ano. Ano, další. Ano, to je to samý. To je to samý, ještě z toho? Akorát v jiném kostýmu. Ježíš, tohle je můj první muzikál. To je tvůj první. Teda... Z kterých to je let, prosím tě. To musí být strašně dlouho, minimálně předloni, ne? No. Jak je to dlouho? No, tak asi tam mi bylo asi 8 a teď mi je 12. No tak to se, no, to už je doba. To už si sotva vybavuješ. Ano. No a tadyhle? Tohle je zase Mary Poppins, to je vlastně takový číslo komínící a to se mi hrozně moc líbilo. Jo a tohle je v Semaforu s Jiřím Suchým a Jitkou Molavcovou a tam hraju vlastně takovou eterickou bytost. Jo. Která se jmenuje Viktorie. Viktorie. No a proč, a tadyhle? A tohle je z Brna, tohle je Lily Let Snů. A tam se mi zase líbí, že tam jsou úplně nádherný kostýmy. A je to takový pohádkový. No je to hodně, ne? Je. Že jo? A jak jsi se k tomu dostala? Já? Tak když jsem byla malá, tak jsem... Když jsi byla malá? Jako, ne, já to... Když jsem byla, tak jak to mám říct, když jsem byla ve školce, tak jsem tam... Tebe nějak lidi rozesmávají, vy? Ne, když jsem byla ve školce, takže... Bude tady ticho. Ne, tak když jsem byla ve školce, takže jsem tam strašně ráda zpívala a učitelky vlastně jednou přišly k mamce a zeptali se jí, jako jestli by mě nechtěla dát na zpívání, tak jsem začala chodit do Kinova dětského sboru. Tam jsem začala a teď vlastně chodím na solový zpěv. No a protože tvůj tatínek byl kdysi premiér, že jo, předseda vlády, tak nebylo to, že ti třeba pomohli, protože jsi byla dcera předsedy vlády? A nebo naopak, nebyl to někdy problém, že jsi dcera toho tatínka slavného z politiky? No. To já nevím, tak no, ne, jestli jsi to tak někdy viděla, nebo jsi měla takový pocit? No někdy jsem měla takový pocit, ale myslím, že ne. No ne, ale doufám, jaký pocit? Že ne. No ne, ale nemyslím, tak ono, kdyby jsi neuměla zpívat, tak ti žádná protekce nepomůže, ale třeba v obráceně? Pravě. Že tě někde tak jako trošku nechtěli? Já nevím, možná já třeba, když jsem šla na castingy, jako třeba nějakých reklam, tak jsem se vždycky dostala do posledního kola, a pak řekl, že vybrali jinou holčičku, takže já nevím, jestli to bylo. No to tím nebude, to já jsem zažil kdysi taky to. A můj táta předseda vlády nebyl, hele, takže... To tím nebude, to tomu nepřikládej, no. Zase, víš. A jako hrozně ráda bych se dostala do nějakého filmu, no. Jo, takhle, jo, že bys chtěla hrát něco ve filmu. Hrozně. A co bys chtěla hrát? No to já nevím. No ne, ale třeba to zpívání, tak to je docela těžký to naskoušet a teď chodíš ještě do školy, že jo? Jo.
teď chodím do školy. No a jak to dáš dohromady to? Tak já se učím jako teďkon i hodně doma a... No ne, ale tak když zkoušíš, tak tam třeba chybíš ve škole, ne? No, ale teď už vlastně normálně chodím do školy. Jo, tak teď no už protože máš všecko naskoušený. No. Takže teďko v současné době hraješ v kolika muzikálech? Teďkon hraju Antoinetu, Přízrak Londýna, Mídlovýho prince, Kdyby tisíc klarinetů, Lišku Bystroušku a v květnu ještě bude Lili Lecnu. Prosím tě, ty nejseš nikdy večer doma teda? Jo. Někdy jo. Někdy jo. Jo. No a když teda si to takhle plánuješ, tak ty to budeš ti taky studovat asi, nebo co? Jako ten herectví zpěv. Nebo zpěv? Jo, já bych hrozně chtěla. Třeba až budu velká, tak bych chtěla třeba jet někam do zahraničí, třeba to vyzkoušet. Jo. No, no. A kam třeba? Třeba například do Londýna. Jo, takhle. Já nevím. Londýn není špatný nápad. To asi není, no. No, a celkově se učíš dobře? No, trošičku matika. Matika trhne, to nevadí, neboj se. Ne, tak to neboj se, s tou už se pak nikdy nepotkáš u divadla. A... Druhá výhoda je, že u divadla je vejplata tak malá, že ji spočítá i malý dítě. To tě rozesmálo? Když se to vejplata? Ano. Jo, tak to je dobře. Ano. No ne, tak a co maminka? Pomáhá ti maminka? Jako... No třeba, když hraješ v divadle, tak kdo s tebou jede do divadla? Maminka. No. Maminka, to maminka jsem si myslel. Maminka je takový náš taxikář. Jo. Ona je všechno. Ona je takovej agent, impresario. Ano, ona je všechno. A kdo ti vyřizuje ty smlouvy třeba? Víš, takový maminka. To... Maminka? Ano, jo. Maminka. Všecko maminka. Všechno maminka. Jsi s ní spokojená? Hrozně. Hrozně? Ano. Ty ráda říkáš hrozně, vy? Tak moc. Ne, já ti to... To je lepší. Já ti to nevytýkám, moc. Jako, ale že to ráda říkáš s takovou plnou verbou. No a zaspíváš nám tady taky něco teda? Zaspívám. Jo, a co nám, prosím tě, zaspíváš? A co zbývá nám vlastně z muzikálu Antoaneta a tu písničku Počkej, tam... Počkej, co zbývá nám? Co zbývá nám? Protože ty jsi řekla, co zbývá nám z muzikálu Antoaneta. Co zbývá nám? Výborně. Z muzikálu Antoaneta. O, kde ses naučila ty pacinky takhle? Tak já to dělám i někdy při zpívání. Ty to děláš při zpívání a doma taky? Ahoj, doma. Mami. Ne, to ne. Ne? Ještě mě řekni, než nám zaspíváš, s kterým režisérem jsi byla tak jako nejspokojenější? Ježiš, to vůbec nejde říct. Pro? Ne, nejde to říct. Ale jde. Nejde. Ale jde. Ne. S kterým se ti pracoval nejlíp? To nejde říct, ale vážně ne. Ale vážně, jo. Ne. Jako byli všichni stejný? Ne, no každý tak. Byl jiný, ale všichni byli milí a skvělí. A skvělí, jo? Ano. A v čem byli skvělí? Já nevím, že to prostě krásně zrežírovali ten muzikál a já, no. Tak si dáme tu, co tak nám jo. Zbývá. Co zbývá nám. Tak promiň. Co zbývá nám. Tak je to dál. Mezera. A z muzikálu Antoaneta. Z muzikálu Antoaneta. Natálie Grossová, prosím.